Každému útoku zpravidla předcházela dělostřelecká palba. Jedna skupina se v hluchém prostoru za objektem, tak aby nemohla být postřelována. Kulometný roj předchází zavnímování objektu. Vytváří dýmovou clonu. Se přibližuje ženista, který do překážky dává táhlou nálož. Vypukuje a je proveden. Dokončení. Roj se skabinoval. A snaží se oslepit kulometnými granáty. A došlo, předpokládám, k ničení objektu.